Hezký dobrý večer, dámy a pánové, vážení přátelé. Dovolte, abych i vaším jménem poděkoval za hudební výkop Asenu Karajlevovi, takto tráckému dudáku Krajanu Orfeu. Děkujeme. Dnešní večer se ještě dostane ke slovu. Dovolte, abych vás tímto srdečně přivítal na slavnostním křtu knihy Případ velikého mistra z pera Melchiora Kotnovského. A zároveň dovolte, abych k sobě na pódiu přizval dva důležité aktéry dnešního večera. Nejprve dámu, herečku Lucii Zedníčkovou. A autora předmluvy, pana Pavla E. J. Gergela. Pavle. Sedněte, Lucie, já se vás musím nejprve zeptat. Přišla jste dneska opravdu dobrovolně ze své svobodné vůle. Víceméně ano. Čili zde přítomný Pavel Gergel nečinil na vás žádný nepřiměřený nátlak. Víceméně ne. Protože je potřeba si uvědomit, že vaší účastí dnes se tady ocitáte trošku na takovém tenkém ledě. Samozřejmě lze předpokládat, že někde v davu mohou být rozmístěni bulvární novináři a tou pozicí vedle bývalého velmistra českého zednářství. Samozřejmě už se uvádíte do souvislostí. No zkrátka, dovedu si představit palcové titulky zítřejších novin. Já si myslím, že bulvární novináři nejsou tak dobře informovaní. Výborně. Čili pokud zítra vyjde článek s titulkem Tajná kněžka iluminátů posiluje celosvětové spiknutí, pak je to v pořádku a každá publicita vítá. Přesně tak. To jsem chtěl slyšet, takže už v tom máme jasno. A nicméně jedna židle zůstává volná. My tu zdánlivě jsme všichni, ale přeci jenom křtíme detektivku, ale chybí mezi námi ten, kdo to všechno spáchal. Ne tedy pachatel, ale autor. Melchior Kotnovský. Prosím pěkně, my necháme tu židli volnou a budeme ji rezervovat jako důstojné místo pro toho, jemuž by neměla být vaše pozornost upřena. Možná zkrátka mezi nás pan Melchior Kotnovský zavítá. Má to ovšem několik málo nepatrných háčků. My totiž vůbec netušíme, jestli pan autor s konáním této dnešní akce je obeznámen. A zda má vůbec ponětí, že jsme se tu i k jeho poctě dnes večer sešli. To je ten háček číslo jedna. Za druhé, autor se vlastně vůbec nejmenuje Melchior Kotnovský a jeho pravá identita je zahalena růžkou tajemství. No a ten třetí háček, jediný člověk, který se s ním skutečně setkal a může o tom vydat hodnověrné svědectví, je zde přítomný autor předmluvy, pan Pavel Gergel. Nicméně ve své předmluvě popisuje autora poměrně přesně. Cituji. Je to postarší, tak 60letý muž, když mi rukopis předával, vypomáhal si otlučenou hůlkou. Byl střední postavy a měl naprosto fádní obličej, rámovaný prořídlými šedivými vlasy, oblečen do tmavého, nezrovna padnoucího obleku, bílé košile a kravaty nudného vzoru. Čili to zní jako naprosto exaktní popis. A zkrátka dnešní večer může mít, se může odehrávat podle
jednoho ze tří následujících scénářů. Pokud je pan Melchior Kotnovsky přítomen zde v klubu a bude-li chtít vystoupit ze svého stínu, pak samozřejmě se tak stane a my ho velice rádi přivítáme mezi námi na pódiu. Pokud ale nechce, abychom ho konfrontovali, tak vás mohu ujistit, že se nám to přes veškerou naši snahu nepodaří. Ale je zde ještě jedna třetí možnost. Je totiž možné, že autor chce být poznán, ale nechce nám to dát zadarmo. Zkrátka chce nás trochu napínat, znáte to, jako pachatel sériových vražd taky vždycky nechává drobné indicie, aby své pronásledovatele udržel jenom v té bezpečné vzdálenosti a provázeli od jednoho dílu detektivky ke druhému, tak trochu je vodil za nos. Takže bude-li nám chtít pan autor vydat tyto indicie, buďme pozorní a ostražní. Zkrátka, ono to může být jako v těch obehraných a okoukaných scénách z těch detektivních filmů, kde na místě činu je komisař, koronér, ještě teplé tělo, okolo je natažena ta policejní páska, za kterou se tísní novináři, nedočkaví žurnalisté a banda čumilů. Teď prosím si to neberte osobně. A někde v tom davu, samozřejmě, jak to obvykle bývá, může být i pachatel sám, který se tak velice rád vrací na místo činu. Čili, přátelé, prosím, mějte oči na stopkách. Prosím, abyste kdykoliv v průběhu tohoto večera mi diskrétně ohlásili podezřelé okolnosti, neznámé osoby, či jejich jakkoliv nezvyklé chování. Tak, a já se průběžně budu ptát, je přítomen pan Melchior Kotnovsky? Zatím tomu tak není. Děkuji. A já jsem hostům zatím nedal slovo, protože já si myslím, že oni si budou užívat vaší pozornosti, víceméně budou zdobit toto pódium, zatímco my spolu s Arzenem ještě naředíme to povídání. Takže já si myslím, že teď je ten správný okamžik, abych požádal ještě o jednu hudební vstupku, ale ke slovu se oba dostane. Ano, první indicie, Korané. Já Melchior nejsem, neumím tak hezky psát, jo. Thank you.
Děkuji, Orfeu Krajane. A jenom ještě než pohovořím o knize, dovolím si malou vsuvku. Já jsem Pavlovi říkal, a kdo pak by nám asi udělal toho kmotra? A Pavel říká, no tak co, Lucie Zedníčková. Říká, fajn, ty znáš Lucie Zedníčkovou. On říká, no my se občas potkáváme, když venčím psa. Tak samozřejmě to je naprosto průhledná zastírací historka, protože já myslím, že je nás tady víc takových, kteří nevěří, že se věci dějí náhodou, i kdyby náhodou se náhodou staly. A že zkrátka musíme jít trošku pod povrch a hledat tu pravou příčinu, já myslím, že jsem ji odhalil. Já jsem si říkal, Zedníčkova, Zedníček, Zedník, Zednář. Takže... No a schválně, jakýho máte psa? Zlatýho retrievera. Keca? Ne. No tak vidíte, že to maskují dobře, dovedně, ale já myslím, že křížovým výslechem se dobereme pravdy. Přátelé, ke knize. Přidám. Ke knize. Jakou knihu to vlastně dneska uvádíme do života? Na to není jednoznačná odpověď. Na první pohled se jedná o detektivku se vším, co si od tohoto žánru slibujete. Ale už na druhý pohled má šanci nás zaujmout zasazením děje do alternativní současnosti. Co by bylo, kdyby? A my víme, že dějiny obvykle píší vítězové. Ale jak by se historie odvíjela, kdyby to Napoleon u Waterloo neprojel na celé čáře? Při čtení máme pak pocit, jako bychom se pohybovali sice v důvěrně známých souvislostech. Ale přesto je všechno tak trochu jiné, překvapivé, ale přesto možné a myslitelné. Díky relativizaci obvyklé vztažné soustavy je najednou dole to, co bývalo předtím nahoře a naopak, a nám to umožňuje nazírat svět svobodněji a bez svazujících konvencí. Ale ani to není jediná možnost, jak na knihu nahlížet. Je tu také řada příležitostí k zamyšlení nad základními hodnotami lidské existence, nad svobodou jedince a jeho hybné role v společnosti. A tajné a tajemné společenství svobodných zednářů navíc staví pro tento příběh velmi atraktivní kulisy. Zároveň na vlastním příkladu ukazuje, jak toto společenství díky převráceným okolnostem alternativní reality místo role duchovního disentu se samo konstruktivně podílí na budování zhoubného systému. Ten systém možná kdysi v dávno zapomenutých časech bojoval za lepšího člověka, ale nyní již zpytněl, stal se konformním, opustil své původní ideály a byť slovy stále pokrokový, skutky již přešel v plíživou tyranii. Je to tedy důrazné varování před tím, že cesta do pekel je vždy dlážděna ušlechtilými úmysly a že pokušení moci není nikdo uchráněn. Na druhou stranu vysvítá zde i naděje, že lze tuto mlhu a balast prohlédnout, najít cestu zpátky ke kořenům a z pohasínající jiskry rozdmíchat očišťující plamen. Ale přátelé, abychom nekončili takto pateticky, kniha Případ velikého mistra i takto tíživé otázky klade před čtenáře s jemnou ironií, gentlemanským humorem a nadsázkou. Kniha nepostrádá náznaky mystifikace a laskavé hry se čtenářem. Zkrátka, tato kniha je především zábavným čtením pro velké kluky a velké holky.
Tak, tímto končím a uzavírám otázkou. Je zde přítomen pan Melchior Kotnovský? Zatím tomu tak není. Dobře, utvořte dvoučlenné hlídky, jedna pravo, druhá k toaletám, po skončení se sejdeme. Honzo, děkuji. Teď přijde vaše chvíle. Já bych předal v tento okamžik slovo kmotrům naší knihy, paní Lucii Zedničkové a zájemnitý pauzu. Dobře. Tak já moc děkuji za pozvání. Já jsem vlastně strašně ráda, že neustále vycházejí nové knihy a že lidi pořád ještě čtou knihy, protože já, když vidím, jak spousta lidí v metru čte už na těch tabletech a tak, tak já pořád miluju papír. Já si nedokážu představit číst si knížku jinak než v tomhle toho vydání papírově. A když vás tak poslouchám, a popravdě musím říct, že knížku mám rozečtenou, nestihla jsem ji dočíst. Já od malička miluju pohádky. Když jsem byla malá, tak mě děda vyprávěl pohádky, on si vymýšlel pohádky. Vyprávěl mi pohádky, které už byly napsané. Vyprávěl mi staré pověsti české, vyprávěl mi je jako pohádku. Já vůbec netušila, že mi vypráví staré pověsti české, to jsem zjistila až ve škole. A postupem času jsem zjistila, že pohádky jsou nejvíc reální příběhy, které vlastně můžou být. Že všechno je úplně jinak, než se ve skutečnosti zdá. Že to, o čem si myslíme, že je fikce, fikce třeba vůbec není. A takhle na ten svět nahlížím a takhle vlastně ten život vidím. A tahle ta knížka, byť jsem ji ještě nedočetla do konce, tak už teď mě baví tím, že má víc rovin, víc poloh a právě to, že to, co se zdá, že je něčím, tak tím být vůbec nemusí. A tak já přeju knížce, panu autorovi, který ještě jste neřekl čtvrtou možnost, kterou jste zmínil na začátku, že pan autor by možná rád byl přítomen, ale vůbec neví, že se dnešní večer koná. To je ta čtvrtá možnost, kterou jste vlastně zmínil, pak jste ji už nezopakoval. Tak jestli tady pan autor je nebo není, tak mu přeju, aby to, proč tu knihu napsal a to, co do ní vložil, tak aby čtenář pochopil a aby z ní neměl depresi, aby ho pobavila, aby mu pomohla orientovat se v době, která je taková, jaká je. A zkrátka, aby si knížka našla opravdu svého čtenáře, aby to bylo má. Pavle, máš slovo. Já se si měla stoupnout, aby jsme se tak dohodli. Milí Kamíle, já ti děkuji za ten tvůj úvod. Myslím, že tam scházela jediná věta, nemusí pršet, stačí, když krápe. Ta kniha má autory dva. Zatím jsme mluvili o jednom, který se před námi skrývá. Máme tady autora druhého, ta kniha je totiž ilustrovaná. A ty jsi mě požádal, abych pochválil... Říkal jsi, nezapomeň na to, tak já jsem na to nezapomněl. A já tě moc chválím za ty ilustrace, které se ti velmi povedly. Tohle medvědí služba se to. Které se ti velmi povedly, ale nebudu tě jenom chválit, taky tě trochu pohaním. Už nám chodí nějaké zpětné vazby k té knize. Ilustrace se líbí, ale ty jsi i autorem a vydavatelem té knihy, to znamená, jsi autorem i provedení celé té sazby a tak dále. Začínáme se střetávat s tím, že čtenáři jsou zklamáni.
A říkají, já jsem si to koupil, tak jako si kupuji detektivky, a to je vždycky paperback. Já si ráno odpočítám, jako si odpočítám toaletní papír, tak si odpočítám z toho rozpadlého paperbacku potřebný počet stránek, ty si dám do tašky a nemusím tahat celou tu knihu. Ta kniha je svázána příliš fortelně, já to z toho nedostanu. Takhle příště ne. Doporučuji přepsat knihu na toaletní papír. Takže díky, že se ujal, těch ilustrací, to je, a vůbec celé té knihy, já jsem si jist, že to, že se spustil do tohoto vydavatelského počinu, tě konečně dostane do první ligy mezinárodních vydavatelství mezi Penguin Books a jiné. Konečně přestaneš být tím regionálním vydavatelem tajemství Berounska a konečně se dostaneš na velkou mezinárodní vydavatelskou scénu. Dále bych rád poděkoval zde přítomnému panu Janu Veličkovi, který byl tak laskav a ujmul se korektury knihy. Jak se dočtete v úvodu, Melchior Kotnovský je grafomán. To, co je vám předloženo, je zhruba 1/7 až 1/8 celého textu, který já jsem původně zavrhl jako nečitelný, a dočtete se v úvodu, že jeden z našich bratří, kteří už není členem řádu, se pustil do redukce toho textu, takže to, co máte před sebou, je 1/7 nebo 1/8 toho původního textu. Melchior Kotnovský ve své grafomanii byl naprosto neúprosný, neušetřil nás například veškerého textu Konstituce Evropské Africké republiky, jízdního řádu mezi Norimberkem a Berounem a spousty dalších věcí, které bylo třeba zredukovat. A v té zredukované podobě to potom dorazilo k panu Belíškovi, který, myslím, provedl velice kvalitní korekturu, za což mu ze srdce děkuji. No a... Čeká tam na vás ještě těch 7/8 toho textu, tak méně kouřit, opatrněji s alkoholem, budeme vás ještě potřebovat pro další části toho textu. No a nakonec bych rád poděkoval zde přítomné hvězdě tohoto soaré, našemu tráckému Orfeovi, že se ujal toho skvělého hudebního doprovodu. Děkuju moc, Asene. No a mé oči tak klouzají po krajině, jestli náhodou někde nevyběhne ten Melchior Kotnovský a nehodí po mně židličkou, ale zatím to tak není. Tak já myslím, že vše z mé strany, co mělo být řečeno, bylo řečeno. A samozřejmě úplně na závěr bych rád poděkoval Lucii, že byla tak laskavá a souhlasila s tím, že se dnes večer bude kompromit. Už je to opravdu všechno, až na ten poslední závěrečný slavnostní akt šampaňské a skleničky. Chladí se? No, teď jsem si uvědomil, že tady není mistr tabulet. Jak jsme na tom, prosím pěkně, na baru se šampaňským, respektive se sektem, abychom byli exaktní? Netěšte se. Je to sladké, jak jsme si objednávali, jo? Ten brunt, jak jsi si objednával. Já.
se toho ujmete. Máme málo dobu. Kdo má šaty? Pavle, ty seš nejzkušenější. Dobře. Skleničky bysme potřebovali. Ale zláve by to taky nebylo. Je vidět, že je to Melchiorova první kniha, jinak by ty oficiality asi byly lépe připraveny. Skleničky jsou na cestě? Ano. Tak, který reflektor nám příliš svítí do tváře? Budete tak laskav, že to takhle podržíte než já? Záměrné úhlu 45 stupňů. Je to tady úplně 30. Já jsem 10 let dělal ve francouzské bance, tak to je jediné, co jsem se tam naučil. To hodí zpátečku od tu traversu. Jo, vy to znáte. No já. Tak já držím. Tak, ať to všechno. Knížku jsme zničili. Skleničky jsou čtyři, ta čtvrtá je víte pro koho. Takže my to nalijeme. Všechno. Tak ještě jednou, ať si kniha najde svoji přímou cestu ke čtenářům a přeji vám příjemné počtení a ještě jednou děkuji, že jste přišli.